Ahoj, já jsem Markéta a vítám vás v backstage poslanecké sněmovny. Když jsem studovala, tak jsem pracovala na zkrácený úvazek. Měla jsem to štěstí, že jsem takový našla. Nicméně spousta studentů by třeba takhle rádo pracovalo a to štěstí nemá. Stejně tak maminky s malými dětmi, které jsou třeba ještě na rodičovské, rádi by se dřív vrátili do práce. Pro ty všechny máme novou změnu, která se týká zkrácených úvazků. A já jdu teď na tiskovou konferenci, kde ji představím. Mnohým zaměstnavatelům se dneska nevyplácí zaměstnat člověka na částečný úvazek. Proč? No protože mu musí platit zdravotní pojištění jako z minimální mzdy plného úvazku, i když si tolik člověk ani nevydělává. A to se zaměstnavatelům nelíbí a nevyplatí. Proto navrhujeme tady tuto nespravedlnost u částečných úvazků zrušit. Ministryně práce a sociálních věcí Michaela Marksová za celé 3 roky nepřinesla žádný návrh a neprosadila žádný návrh, který by se této problematiky týkal a který by těmto skupinám lidí pomohl. Proto chceme přijít my, nebo přicházíme my, a proto chceme tuto situaci změnit.